Tomáš, kde to chytal? Tome, tady po červenou chytáme. Co tu hru?
Byl tak na hranici. A jde Tomáš do branky. Matěj, máš volnýho tamhle. Máš volnýho. Napadej, napadej. Už jdi po něm. Thank you.
Jo. Tome, do branky! Má to na Volnýho. Tome, do branky! Tome! Podívej za semenku! Dominiku! Vůbec nesmí! Máš hodí! Dobře, podívej se! Pojď! Pojď! Nevadí, povede se, jde. Domčo, máš tam malá jiné, chlapa. Honzo, tady zůstaň. Toho prvního. Pětku máš. Pětku. Matěj. Střed buď, jo, střed. Máš. Střed, vystartuj. Dovolná, Honzo, koukáš okolo, zase jdem. Tak a pojď. Honzo má. Matě, čekaj. Dobře, dovolaj mi. Dobře, Matě. Honzo. A pojď. A zabol to. Zabol to. Dobře. Výborně, kričky, výborně. Pojď, ne, výborně. Ať jim máš kliu, výborně, pojď. Podívej se, kliška. Ať na druhou, A vysoká noha sice. Ať postavíš zeď. Přestaň. No, to ty nedal. Hej, pojďte!
A hej, rok, hej, ne. Rok. Daj si to! Aťa, posluhuj si! Honzo, do volna! Do volna! Dej mu to takhle, tak? Bum! Nesmí! Dobře! Dobře, pojď! Matěj! Dobře, pojďte se! Pojďte se! Ještě není konec nám! Pojďte!